milí televizní diváci, přeji vám dobrý. Ale teď co? Já totiž nemám tušení, zda se tento pořad bude vysílat ráno, v poledne nebo večer. A popravdě řečeno ani netuším, mám-li si přát, aby se vysílal spíš ráno, anebo aby se vysílal spíš večer. Jisté je, že kdyby se vysílal ráno, tak by se na něj dívalo míň lidí. Kdyby se vysílal večer, tak by se na něj dívalo víc lidí. Ale vzhledem k tomu, že je Silvestra, tak je otázka, jaké množství lidí, které by se na něj večer dívalo, by ho ještě vidělo. A když tak poslouchám, co ze mě právě vylezlo, začínám se klonit k názoru, že by bylo přece jenom lepší, kdyby se vysílal ráno. Já vás tedy opět zvu do archivu televizní zábavy, doufám, že se při tomto pořadu zasmějete, anebo aspoň potěšíte. Ostatně je to výtečný dramaturgický počin dát na Silvestra střihový pořad, protože v tento den se střihne kdekdo, takže diváka potom ani nepřekvapí tak bizarní spojení, jako jsou Ivan Mládek a Karel Gott. Na vodu už jezdím jenom s Vendou, s Vendou. Do kánoje nevlezu už s Bendou, s Bendou. Jenda, Benda, nemožný je zadák, nemá vlohy a je laj, laj, lajdák. On ví, že šumí les, že vysouší se mes, že ptáli hárá pes a že kvete bílý bez a že mostem cloumá res, že říčka jde skrz les, ale nevšimne si, že se blíží. Yes, yes, yes! Solo na mandle, Géza Gerenda. A Karel Gott. Jel jsem tuhle ohři s Jendou Bendou, Bendou. Proč já houska nejel radši s Vendou, s Vendou? Jenda, Venda, jsme na vodu mělkou, spáchal v lodi díru, well, well, wellkou. Já měl náladu zlou, on zničil kéňu mou, už nikdy houty hou, s ní nepoplujím hou, tedy šetřím na novou, na laminátovou, už ji chci mít v létě na dovolenou. Dovolíte, můžu si na chvilinku? No samozřejmě, si začněte, no. Já jsem rád, že vás vidím už proto, protože jsem zrovna na cestě k vám, víte. Ke mně? No ano. A vy myslíte jako ke mně domů, jo? No ano, k vám domů. Aha. No totiž, abych vám řekl, já zrovna nejsem doma, víte. No to já vidím, že nejste doma, no, ale já k vám jdu proto, protože vy jste mě přece dneska pozval k vám na tu večeři. Já vás na večeři? No ano, vy už to nevíte. No tak možný to je, no. To víte, já plácnu lety nějakou blbost, ne? No a taky hlavně proto, že se vám chci něco zeptat, víte? No já se zeptejte, no. Vy znáte toho mladého Žoudličku? Žoudličku? Počkejte, vy myslíte syna toho starého Žoudličky? Jo, toho syna, myslím. No jo, poby ho neznal, teď to je syn starého Žoudličky, ten mladý. No jo, jistě. No toho já myslím právě. No jo, toho já se vás chci něco zeptat, ale no? Čistě tak jenom mezi námi. No jistě, jako... no. Co vy soudíte o tom mladým Žoudličkovi? O tom Žoudličkovi? Jo. No tak to vám můžu říct, teda, aniž bych mu chtěl nějak lichotit, jo. Nebo tak, víte. Ale to je úplný hovado, ten Žoudličko. No. No to je hezký, no. On si totiž chce vzít moji dceru za manželku. No tak vidíte, teď vám to říkám. No a vy si myslíte, že by snad s mojí dcerou špatně pochodil, nebo? No tak to snad ne, no ale člověk si přece nemusí koupit hned celý pivovar, když se chce sem tam napít sklenice piva, že jo? No, no mě spíš šlo o to, víte, jestli ten Žoudlička je jako poctivý člověk. No tak natoliko zase neznám, víte, no ale to víte, člověk musí je dneska opatrnej, no, že jo? No právě. Oni jsou různý hochštapleři. No, já znám případ, kdy se jeden vydával za instalatéra, víte? A po svatbě zjistili, že je to sochař. No víte, musí být člověk opatrný. No tak já po této stránce jsem informován, že Žoudlička dělá statistiku. No jo, to je mu podobný.
A co je to vlastně tohle? Vy nevíte, co je statistika? No počkejte, jestli ta stika to je... Statistika. Jestli ta stika to je jako nějakou filmu, že jo? Nebo... Ne? Jo, vy myslíte, že dělá statistů filmu? A nebo to ne, jo, ne. On dělá statistiku. Jo, víte? Takhle, aha, jo. Vy nevíte, co to je statistika? No to já vím, ono. To je nějaký cizí slovo, že jo? Nebo, no taky, ale to je jistá věda, víte, která aha. Určuje takové, řekněme, číselné vyjádření hromadných výsledků. Jo, takhle, jo. Nějaký hromady se číslujou, jo? Nebo to, ne. To jsou určité výpočty, víte? Jo, takhle, aha. To je výpočty. Vypočítá se třeba, kolik piva se u nás do roka vypije. Jo. A že v průměru připadne na jednoho obyvatele, dejme tomu denně, litr a dvě deci piva. Tak jo, to počítá, jo. Litr a dvě deci, jo. No, dejme tomu. Jo. No, ale to sotva, to oni všude čepujou spíš o dvě deci míň než víc, víte? No, a tohle to je průměr na osobu, víte? No jo, no. Vy zřejmě nechápete, jak je to myšleno, že jo? No, podívejte se, já vám dám příklad. Vy půjdete třeba Flekovu. Jo. No a vypijete tam, kolik uděláte tak piv za hodinu? No, tak přijde nám to, jak je tam rychlá obsluha, že jo? No, jistě, no. A dejme tomu, že vypijete, řekněme, 3 piva, jo. A váš soused vypije 5 piv, takže v průměru jste vypli každý 4 piva, víte? Chápete? No jo, to je vyloučeno. No když ten jich vypije 5, tak to já jich vypiju taky 5. No dobře, a já to říkám jako příklad, pane Šmajda, no, když vy vypijete třeba 2 piva a váš přítel Louda nevypije žádné, já. Tak v průměru jste vypil každé jedno, že? No jo, ale to neznáte Loudu. To když já vypiju 2, ten vypije aspoň 3 Louda. A to říkám jako příklad jenom, no jo, abyste věděli, jak se vypočítává statistika. No jo, to jo. Podívejte. Například včera stálo v novinách, to je taky statistika, jo. Že pražské metro dopravilo v minulém roce přes 20 milionů lidí. Prosím vás, že tomu věříte. Vždyť tolik obyvatel nemá ani celá naše republika, prosím vás. Ne, to je myšleno statisticky, rozumíte? No, to je někteří to... tam jezdí denně přece. No jo, někteří a tam nejde ještě ani jednou, prosím vás. No, to... Pořád nechápete, co to jsou statistické výpočty. Podívejte se. Je třeba statisticky vypočítáno, no? Že v Austrálii každou půl hodinu přejede auto jednoho člověka. Prosím vás. Každou půl hodinu? Jednoho člověka. Jednoho člověka? Představte si to. A přímo přejede takhle? No, představte si, přímo přejede člověka každou půl hodinu. No jak to ten jeden člověk může vydržet? To není jeden jedinej. To není jeden jedinej. Cože? To není jeden jedinej člověk. No jo, proto. Se střídaj, že jo? No. To je všechno statistika, víte? Jo, takhle, statisticky jenom, no. To byste nevěřil, co se dá všechno statistikou určit. Jo. No, například je dokázáno, to by si měli vzít hlavně kuřáci teda k srdci, že například kouření zkracuje život. Kouření? Prosím vás, takovej nesmysl. Jak to nesmysl? Jo, mám už dát příkladu různých. To byli například dva bratři. Jo. Ten jeden kouřil a dožil se 98 let. No dobře, to je náhoda, že třeba... Náhoda, ten druhý nekouřil celý život a umřel, když mu byly 3 roky. Prostě nemám vůbec společnost s kouřením. Pořád nechápete, co je myšleno pod tím slovem statistika, víte? No jo, co je... Podívejte, já vám dám ještě jeden příklad, snad to pochopíte. No. Tak představte si například, že veškeré holandské rybolovní lodě vyloví denně tolik slanečků, že na jednoho obyvatele Amsterdamu připadne denně 101 slaneček. 101 slaneček denně? Ano. Na jednoho člověka? Na jednoho člověka 101 slaneček denně. No to je strašný teda. Jak strašný? No já si představte, že já bych třeba byl v Amsterdamu. No a... My jsme pětičlenná rodina. To by bylo denně 505 slanečků, denně. Teď moje manželka ještě k tomu žádný slanečky nejí. To by připadly ty slanečky mojí manželky tak ještě na nás. To by bylo na osobu denně. To máte 125 a čtvrt slanečku denně. Co by jsme s tolika slanečkama měli dělat, prosím vás? Snad udělat salát slanečkovej, že jo? Ale to... Já nechápu, že může být někdo tak nechápavý, když ty holandské slanečky přece jdou zase do jiných zemí, třeba do Albánie, že jo, která nemá žádné slanečky, rozumíte? Za to má zase struny ze střev a tyto struny ze střev jdou zase zpátky do Holandska, ne?
Ježiš, to bych měl radši ještě ty slavenčky. Co bych měl dělat, prosím vás, denně s 505 strunama ze střed? Beznadějné vám něco vysvětlovat. Ještě štěstí, že jeden člověk někdy může myslet za druhého. Ono je totiž statisticky dokázáno, že když má jeden člověk celý mozek a druhý žádnej, víte? Tak každý z těch dvou má potom půl mozku, pane Šmajer. No to je možný, no, ale já už teď musím jít domů na večeři, co vám... No, já věřím, že to pozvání na večeři ještě platí, pač já už mám hlad jako tygr. Jo, můžete mít hlad jako tygr, když jste před půl hodinou sněte teprve půl kuřete. Já, že jsem snět půl kuřete? No samozřejmě. A jak jste na to přišel? No podle statistiky, poněvadž já jsem před půl hodinou sněd celý, naschválně. Išel Macek doma Lacek, čočovičku mlácic. Zavol si on cepi doma, musel sám vrátit. Macejko, koko, koko, zahraj mi na cenko, koko, koko, na tu cenku strunu, nu, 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 hej, cu, nu, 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 nu. Celý další blok bude tematicky souviset s pohádkami. A to je nesmírně zajímavé téma. Všimli jste si, jak se na pohádkách dobře promítá národní povaha? Třeba z takové pohádky bratří Grimmů, to jsou vlastně naturalistické krváky. Tam třeba hlavnímu hrdinovi uříznou hlavu a nasadí mu ji opačně. A nebo ruské pohádky, ty jsou taky nesmírně zajímavé. Měli jsme doma celou knížku ruských pohádek, a tam byla třeba jedna krásná o tom, jak je město u jezera. V tom jezeře žije strašlivá saň a ta sužuje to město. Až přijede bohatýr Jaroslav Lazarevič k městu, ten se s tou saní utká a useká jí všechny hlavy až na jednu.
A když Sani zbyde jenom jediná hlava, tak říká, hele ti, Ruslane Lazareviči, sluníčko jasné, sokole sivý, takové ty přídomky, co tam jsou vždycky, nech mi tu poslední hlavu, já už stejně nikomu takhle nemůžu uškodit a když mě necháš, tak já mám v jezeře drahokam, ten ti přinesu a pak zalezu do jezera a už nikdy nevylezu. A na to je Ruslan Lazarevič povídá, já ti, obludo, nevěřím, že máš drahokam. No tak obluda se potopila, přinesla Jeruslanu Lazareviči drahokam a ten jí usekl tu poslední hlavu. Tak taky to o něčem vypovídá. A nebo vezměte si české pohádky, tam zase figuruje český Honza, ten trouba, který vždycky nakonec skončí v té vysoké funkci. Tak pojďme si teď otevřít knížku pohádek a první, kdo nám z ní bude předčítat, je Ivan Mládek. Byl jednou jeden tatínek a maminka a strejda a těm se narodil Smolíček Pacholíček. Jednou s ním šli do lesa a tam Smolíčka ztratili. Smolíček zůstal žet v lese takhle na zádech, byl ještě v takové té kojenecké kukle, byl pevně obvázán takovým tím povíjanem krajkovým, takže se po lese těžko pohyboval a k jídlu si nic chytit nemohl. Bylo pro něj proto velké štěstí, že ho našel jelen zlaté parohy. Jelen zlaté parohy si odnesl Smolíčka v náručí dokopal si ho spíš do svého lesního obydlí. Tam šli dlouhá léta, až Smolíček vyrostl v takového většího chlapce. Smolíček, který toho přirozeně od jelena příliš mnoho nepochytil, byl takový tupější, takový hloupější než ostatní děti, co byly v lese u jiných zvířat a hlavně byl důvěřivý. Když byl Smolíček jednou doma sám, jelen šel někam na pastvu, aspoň říkal, že jde na pastvu, když byl Smolíček doma sám, přišli k její kobydlí jezinky, 10 jezinek. 9 bylo takových malých, takových zašlých, takových nesympatických, zamračených, neupravených. A jedna byla taková vymydlená, taková veselá, sympatická, taková vysoká, statná, kudrnatá. Byl to sameček asi. Jezinky ťukaly na dveře, Smolíček jim otevřel, jezinky Smolíčka, to nemohu říct, slušně pozdravili, zmlátili ho a unesli ho na ocase, unesli ho do hlubokého lesa. Smolíček křičel o pomoc. To volání naštěstí uslyšel jelen, nechal srnu srnou a utíkal a Smolíčka zachránil. A co bylo se Smolíčkem dál, když byl starší, to už nevíme. Já vím jenom tolik, když bylo Smolíčkovi asi 17 nebo 18 let a byl u vojenského odvodu a řekl tam, že jeho otec je jelen zlaté parohy, takže dostal modrou knížku. Tak to byla pohádka o Smolíčkovi Pacholíčkovi. Totéž ráno, tentýž den, ale to už jinde jsme. Je to jiná vesnice. Synáčku? No co ještě? A nezapomeň na mě v tom světě. Dobrá. Pomáhej slabším. Dobré. A silnějším ústupuj. Dobré. Váňo, Váňo, Ivanku, uniká, už nepospíchej. Zaskoč si tam za branku, na mé okno zaťukej. Nechoď, Váňo, v širý svět, přijdi si k nám posedět. Jablíčko ti dáme.
pak si zaspíváme. Tyrip, typ, typ, tyrip, typ, typ, tyrip, typ, typ, typ. Ustupte, jen ustupte, nebuď prašná cestičko. Švarný junák teď tebou jde, chce poznat svět maličko. Před naší, za naší cestama, ať nepráší, hej! Loupit, neloupit, sežrat, nesežrat, krá, krá! Co je? My tě teď oloupíme. Mě? Tebe! No co, šloupežníčkové, oloupte! A to je moje, to je moje, to je moje, to je moje, to je moje! No i... No i... Proč pak ty klacky nespadnou zpátky? Počkejte do zimy, loupežníčkové, spadnou. Do zimy? Ten člověk musí mít ale ukrutnou sílu. No jo, no jo, no jo, no jo, no jo, no jo. No. To jo. Popelko, zapomeň, jak bolí. Celou noc přebírat jen hrách. Holoubek letí k tobě z polí a pohleď se dá na tvůj práh. Oříšek, co ti složil k nohám, otevři dítě bláhové. Oříšku neubude a co je uvnitř, bude tvé. To všechno bude tvé. Oříšek malý v celku, oříšek pro popelku, dobře, že někde v světě zrál. Že dal ti zlaté šaty, střevíčky padly a ty mohla sít na svůj první bál. Však od těch dopuš není takový k nalezení, marně se toulám pod hradím. Až projdu trním hložím, snad ti ho k nohám složím, jestli o něj cestou zavadím. Královi a královně se narodila holčička Sněhurka. Král si potom ještě dlouho královnu dobíral, protože věděl, že Sněhurka není jeho. Sněhurka nebyla zpočátku moc hezká, vypadala tak trochu jako takový malý krokodýl, ale časem zkrásněla, takže jednoho dne vešla její matka královna do pokoje a zeptala se svého kouzelného zrcadla. Zrcadlo, kde je v našem království nejkrásnější? A zrcadlo odpovědělo, tvoje dcera Sněhurka, ty drštičko. Královna se rozlítila, zavolala sluhu a řekla mu, sluho, odvedeš Sněhurku do hlubokého lesa a tam jí usekneš hlavu. Za odměnu dostaneš diplom. Sluha skutečně odvedl Sněhurku do hlubokého lesa, ale tam jí tu hlavičku neusekne, jak se mu jí zželelo, byl to dobrák, kdo se netrefil, spíš zkrátka Sněhurka. Zůstala naživu, bloudila lesem, až zabloudila k takové malilinké chaloupce. Vešla dovnitř, vyvětrala tam. Trpaslíci byli malí, ale sedm jich bylo, že já tuto pasáž nebudu rozvádět a tuto pasáž raději nějak obratně přejdu. Zkrátka, Sněhurka tam vyvětrala, takže trpaslíci nemohli v noci trefit do chaloupky, když se vraceli z práce. Se u trpaslíku usadila. Královně se brzy doneslo, že Sněhurka je naživu. Královna se proměnila na čarodějnici. To bylo jediné, co uměla, jinak byla úplný lempel, ale na čarodějnici. Na to se uměla proměnit, na to ji užilo. A v této proměně se vydala královna hledat do lesa Sněhurku. Sněhurka byla zrovna sama doma v chaloupce,
dělala nějaké domácí práce. Myslím, že zrovna vyvářela Šmudlovi trenýrky. Marně. Když někdo zaťukal na dveře, Sněhurka otevřela a za dveřmi stála čarodějnice v ruce, držela jablíčko a říkala: Sněhurko, kup si to jablíčko. Není vůbec otrávené. Když na to nevypadá, třeba bylo takový bledě modrý to jabko. Barvoslepá Sněhurka se ho koupila, že... Sotva. Sotva si jednou hryzla, flákno to s ní vozem. Neplačte, majore Jirzáku, všechno dobře dopadne, ještě nevím. Když přišli trpaslíci z práce domů, nejbyla Sněhurka už známek života. Trpaslíci dali Sněhurku do takové skleněné rakve, kterou tam na ní měli už připravenou. Dali s tou rakví za takovou stodolu. Druhý den naštěstí šel okolo krásný princ na koni. Když přijel k té stodole, se skočil z koně, utíkal za tu stodolu. Vaši přátelé, s vámi se nedá pracovat. Jako malé děti. Se nestydíte. Princ přišel k té rakvi, i přesto skleněné víko poznal, že tam leží neznámá dívka, která je krásná v obličeji i po těle a že má dobrou povahu. Princ se rozhodl, že si ji obživí. Tak princ takhle to víko odklopil, nad Sněhurku se přiklopil, pardon, nahnul a tu Sněhurku nějak políbil, nebo políznul, čerta něco takhle jako něco udělala. Výsledek byl, že Sněhurka najednou obživla. Oba mladí lidé z toho měli ohromnou radost. Hlavně Sněhurka už s tím nějak nepočítala, že by... Jak by v létě z květů vánek pel všechen střás. Jak by v létě z květů vánek pel všechen střás. Jsou věci, se kterými můžete něco dělat. Můžete si vyléčit těžkou angínu, anebo se vám může podařit utéct z vězení. Ale jsou věci, se kterými nemůžete dělat vůbec nic. Nemůžete zastavit rozvodněnou řeku, anebo uhasit aktivní sopku, a taky nemůžete přerušit Jiřího Lábuse, když zpívá. Jsem s ním v divadle 14 let a udělal jsem tu zkušenost, že pokud Jiří zpívá, dá se dělat jediné, klidit se mu z cesty. Ovšem, pokud pracujete v televizi a máte k dispozici elektronická média, pak můžete do árie Jiřího Lábuse elektronicky vtěsnat i některé další umělce. A k tomu dojde teď. Každý jen tu svou má za jedinou, má za jedinou.
každý jen tu svou má za jedinou, má za jedinou. Zuzano, chci ti jenom jednu větu, jenom jednu prostou větu vědět. Zuzano, na zahradě tvoje jméno z bílých květů vysázeno chtěl bych mít. Aby mi tvé jméno se zabé. Všecky krásy světa, všecky krásy světa, všecky krásy světa v ní vidí. Stále jsem sbírkou nejistat. Klaudie, snažím se najít pevný bod. A zatím mě tlačí malé boty, kde jsou ty časy, kdy jsem přeskakoval. Matilda, Matilda, Matilda je moje a to je všechno, co vím. A my všichni. Máňo, Máňo, pojď sem. Máňo, žetem. Všecky krásy světa, všecky krásy světa, všecky krásy světa v ní vidí. Kateřino, Kateřino, ty jsi víno, co mi vede. Kateřino, ty jsi duha, žádná druhá nemůže mě okouzlit. A modrý je nebe, vedle tebe. Prosadit se nedovede, chci tě mít. Hrať mi tedy klid, Kateřino, říkám přímo, že to víno věčně chtěl by pít. Až přijdou časy, kde ho ožiní. No. Ahoj. No tohle to zrovna jsem nemyslel. No nic mi neřekneš, když na trochu pozdě, ne? A jo, prosím tebe, nezlob se, ale já jsem byla u Jiřiny. No. Představ si, že Tonda má nějakou ženskou. No to je z toho celá pryč. No, pochopitelně, že po tolika letech manželství, to je tragédie. No, to je strašná tragédie. No, strašná. Takže Tonda má ženskou a my kvůli tomu nebudeme večeře. Sobec, Pepo. Jakej sobec? Proč no, sobec? Jiný můžou být nešťastní, trápit se třeba, skákat z okna, jen když ty budeš mít ten stůvánec na stole, že jsem nestydl. To jsi mi neřekla, ale že Jiřina chtěla skákat z okna, no. No, skoro. No, proto já jsem tam byla takovou dobu, že já jsem čekala okno otevřený. No, tak fajn, no. Prosím mě, než uděláš něco k večeři, máme aspoň pivo nebo něco. Pivo? No, no máme nebo ne? Pivo? No ne, já pivo. No jak teď můžeš myslet na pivo?
No jak? Co pak tě neštěstí druhých vůbec nedojímá? Víš, to mě dojímá, že jsem od rána nejet. Přišel jsem ze směny, tady nemám nic večeří, piju tamhle vodu. Co mě na to má dojímat? Prosím, někde žiješ, když se kolem sebe podívej. Takových případů jsou dneska tisíce, že se někdo někomu trhne. No, no, tak co? To kdyby měl být vždycky bez večeře, když mě to dojímá, tak to bych vůbec nejet. Ale to je zajímavý, jak ty umíš všechno zjednodušovat. Já to zjednodušu, zatímco ty to komplikuješ, že já jsem hladový. No to bych ani neřekla. Ne, to, jako tak podle tebe by manželství mohlo vypadat klidně jako holubník, jo? Tonda je pěkně mužský, no tak no. Buď to se k mu vrátí, nebo nevrátí, žena se s tím smíří, nebo nesmíří, případně si někoho najde, nebo nenajde. No to je krásný pohled na manželství. Jaký pohled na manželství? No. Žijeme v poslední fázi 20. století. Století techniky, pokroku, no, to... Ne, no tak co? No co mám, manželství je podle tebe nějaká otrokárna? No, když se jeden chce trhnout, tak ten druhej nemá právo, taky by to bylo pro něj potupný, mu v tom bránit. No to je všecko. Ale já mám hlad. Tak se klidně trhni, když máš pocit, že... Je, no tohle, to je ohromný, nadačno, tahle ta logika. Co pak, já si chci, trhnout? No, my se mluvíme o Tondovi a o Jiřině, že on se tam tak prostě nebude osobní. Ale nějak se Tondy moc zastáváš, víš? To bude jiné. Ono ti to asi nebude tak moc cizí, to, co on udělal. No, ne, to mě asi nebude moc cizí. No vůbec ne. Ale přece mužský, když se ožení, tak na sebe bere spoustu povinností, starostí, ale neznamená to, že už by se nemohl nikdy otočit po pěkný mladý holce, ne? Tak Pepo, pokud jde o to otáčení, tak bej tebou bych mlčela. Proč? A není to dlouho, co jsi se, se málem přerazil o kandelá, aby spálil. Ježišmana, to je výborný. Už jsme doma. Tonda se trhnul, ta tam pláče, skáče z okna, ale mluvit se bude o mně. No to je logika, to je ohromný. Ovšem takhle to vždycky začíná. Víš, co začíná? Tomu já nepotřebuju logiku. Logika je u mě blbost. Blbost. No prosím, postav na polívku nebo mi dej něco k jídlu a v logice nemusím mluvit. Když je u tebe logika blbost, tak nevím, proč to děláš takovou vědu. Jakou vědu, prosím tebe? No to s tím Tondou. No. No Tonda se trhnul, je to mužský, to je logický. Ale podle tebe je logika blbost. No. Tudíž je to celý blbost, tak to měla říct. Jiřina nemusela skákat z tohohle. Moment. Tohle to mi vysvětlíš, ano? Tak podle tebe, když mužský zahne, tak je to logický, to si řekl. No to jsem řekl. Ale no prosím, tak jsem to řekl. No. No, já jsem to teda neřekl, ale je to logičtější, než kdyby to udělala od sebe ženská. To je zajímavý, a proč? Co je na tom zajímavýho? No prosím tě, no. To je přece... No to je přece... To je přece jasný, no ne. No, co, tobě snad je to jasný, ale mně ne. Tak proč? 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 No tak se na mě podívej, no. Za prvé, mužský je pán tvorstva. A pak mužský, když zahne, nebo když se trhne, jak ty říkáš, tak to nemusí mít citově podložený. Takže se nic nestalo. On se vrátí domů, všecko dál klape, funguje, pokud je už jen večeře, tak se taky večeří. A nic se nestalo, no. No jo, a to že mě zdobí. Ale to já jsem neřekl, že ho to zdobí, prosím, já jsem nic takového neřekl. No ale je to přirozený. Když si to vezmi v tomhle přírodě, takový příklad, ten si třeba Brémův, ten ze života zvěře. Ale proč jsi brala Brémův chlapé? Tam třeba taková veverka, aby to bylo v tuzemsku. Veverka není ten správný příklad. Vem si kohouta. Co dělá kohout? Dneska má tuhle slepici, zítra tamhle tu slepičku, že ano. No a co? Odsuzuje ho za to někdo? Přestanou slepice snášet vajíčka nebo zrušej drůbežár? No vůbec ne. Nic se nestalo, no. No tak pokračuj. No. No co bych pokračoval? No. Už ta ženská si tohle dovolit nemůže. Aha. Protože... Proč budete? Si představ, jaký by byly řeči mezi lidma, znáš náš barák. No a potom ženská rodí děti, takže to vlastně vůbec nejde. Proč tohle to je něco jiného? No ty mě snad nechceš chápat, já tomu nerozumím. Podívej se, jaký je v tom rozdíl? No. Když ženská se chce trhnout, já. Ano, když ženská chce odejít, nebo si začít nějaký techtle mechtle, jo, tak musí co? Co? Musí být zamilovaná. No, to... A jak je ženská zamilovaná, co dělá? Má kulisy. Když to muž? Jo. Muž
Ten, když zahne, tak je nad tím povýšený. Jo. Je nad tím, zkrátka, je foš. Je foš. No jistě, že ano. No prosím. Ženská, když se zamiluje, co dělá? Balí kufry, pálí za sebou mosty, vřava, rozvod, tahání o dětičky. No to je podle tebe pěkná morálka, že ano? Podívej se. Nesahej na mě. Ty logiku. Jo, tak podle tebe, když já si najdu mužskýho a zamiluju se do něj, tak jsem vlastně vysoce nemorální, no, protože šíleně. Už s tebou nechci bejt. Ale šíleně. Zatímco ty si odskočíš k nějaký slečně, vůbec nic k ní necítíš a klidně se vrátíš ke mně domů, no, což je ovšem vysoce morální. To je podle tebe morálka, tak si to řekne. Za prvé já nemluvím o sobě, mluvíme o Tondovi a o Jiřině. No. Za druhý, nevím, proč tady řeš o morálce. Já se vrátím domů a ty vůbec nemusíš nic vědět. Inteligence, no. Manželství jsem ohrozil, neohrozil. Všecko je v pořádku, milující. Manželka, pusinku, večeřinku. Ježiš, já bych jel. Já nebo se o tom sebe baví, když mám rád. To je ovšem konec. No konec, zaplať pánbu takovýmhle diskuzím. No to je konec. Jaký konec? Víš ty, co vůbec si na sebe všechno řek? Jak to na sebe, já mluvím po všechny. Tak s takovýmhle člověkem já tedy. Dál žít nemůžu. Co to prosím tě, milé, s jakým člověkem dál žít nemůžeš? Já nemůžu! Ty si klidně jdi za svýma slečnama, klidně se přetvařuj, ale já si balím svý kufriádu. No to je čeho. Já jsem jedinkrát řekl, že já mám nějakou slečnu, prosím tě. Co to děláš? Nechaj na mě, nikam nechoď, pojď sem. Kam by si, prosím tě, šla teď? No počkej. To tě nemusí zajímat. Moment. Ty chceš někam jít? Takže ty asi víš, kam by si teď po půlnoci skoro šla, víš? Si vemu i brambory. Pojď se nikam nechoď, posaď. Ty dám je posaď. No to je ohromný. Ty víš, ke komu by si šla. To znamená logicky. Pojď se někoho máš. Já? No dobrá. Co? Tak když to chceš vědět, nakonec teď, když znám už tvoje názory s těma slepicema, vůbec nemusí záležet na tom, jestli já mám taky nějaký... No to je ohromný, tohle si teda potěšila. No to je výborný, vlastně, jestli já mám nějakýho kohouta. Kdo to je? Pojď, kdo to je? Já mám Tonda. To jsem... No, Tonda! Je všemu Tonda. No to je neuvěřitelné. Takže tohle to celý divadýlko, ta skákající Jiřina z tohohle, z okna, a to všecko bylo jen proto, abys mě připravila na to, že ty se vlastně někde taháš to dovít. Nebylo by tady nějaký pivo? Ty ksiny, ty ve situaci, když mě mají takhle tohle to tak, ty bys jsi zdala pivo, víš? Pepo, nedělej z toho kovbojku. Jakou kovbojku, no, takovou nebírat vůbec? No tak jsou přece tisíce, tak jsi si našla Tondu, bože, no. Jiřina se s tím nějak smíří a ty si přece nějakou klidně najdeš, ne? Co já podle tebe mám švěstí, holubní! No tak, uklidni se, Pepo, podívej se. Sedni si. Nebudu si sám, nemám chvíli. Podívej se, manželství především není otrokárna. A jak jsi správně tvrdil, když se chce jeden trhnout, jo? Tak ten druhej mu nemá právo v tom bránit. Co mi to povídáš? To jsem neříkal o nás, to jsem říkal o Jiřině a o Tondovi. Já nevím, jaký je rozdíl mezi manželstvím naším a Jiřiny. Pokavaj ti nebo tu logiku. O logiku, já na logiku kašlu, víš co já udělám? Já se oblíknu a jdu a rozbiju Tondovi hubu. To já udělám. A za co? Ty jsi říkal, že když mužskej zahne, tak je to naprosto logický, tak pro. No dobře, ale ne s mou vlastní ženou. Takže v tomto případě Tonda jednal nelogicky, protože šlo o mě. Jo? Jo? Co? Já ti něco povím. Tohle to je kon. Je. Víš co? To je pro mě potupný, víš, takovýhle debaty. Ty se oblíkni, nebo vlastně, no to je jedno, a vypadni. Jdi si za svým Tondou, jdi. Víc už nemusím ty lidi věci poslouchat, ale to ti povím, to je teda kauf, ten tvůj Tonda. Ten, ty vole, no, to je ohromný, to se mi líbí, to straně se pomůže. Před chvíli jsi tvrdil, že je Tonda docela pěkný mužský. Fešák, pidlovokej, no, pojďej se mu ruce, no jo. No to nestydí. Že se ty nestydíš, ty doma neumí ani zakloužit žebíček, tisí. Tolika doma za stůl. No, zkus to klout do panelu, ty. Jen si dí. Už jsi skončil? No. Tak to je konec. Mezi náma definitivní. Nebo to myslíš vážně? Tak já ti něco povím, víš? Já jsem s Tondou
nikdy nic neměla, mít nebudu a nic nemám. Eličko, co tak pošláčeš? To je v pořádku. Protože k té večeři tak nic nemám. No tak, co budeme dělat? Pojď se ještě chvíli popovídat o logice, jo? Zima, levandulová, celá celička, levandulová. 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 Ne vždycky vařím dobroty a občas mívám teploty a nekapoti do noty a často vzdychám, ach jo. Sotva však cinkneš za vraty, otevřu kouka, no a ty upadáš vesměs v záchvaty a vždycky voláš. Ach jo, ty jsi má levandulová. Tady andělské sbory, no? Úplně má levandulová. Famózně levandulová. To je krás. Dobře, 25 let si honem běžíš přivonět, dřív, než začneš vyprávět, co jsi viděl, že ptáš. Mívám chuť žárlit na ten květ, to ovšem znáš už naspaměť, ať uschlé lístky vezme čert, říkáš i bez nich. Ach jo. Budeš má levandulová, navždycky levandulová, famózně levandulová. Zatímco pro většinu z nás je Silvester dnem zábavy a oslav, pro komiky je to den pracovní. A tak bych rád poděkoval těm stachanovcům humoru, protože jejich profese je těžká a nevděčná. Když hrajete v divadle psychologické drama a v Hledišti je ticho, můžete mít pořád naději, že vás divák se zájmem sleduje, pokud tedy nespí nahlas. Ovšem komik, ten žádnou takovou útěchu nemá. Ten se dozví o úspěchu okamžitě a nemilosrdně. Buď se divák směje, anebo se nesměje. Nic mezi tím. Ale i když se divák směje, a když se tím pádem z komika stane komik slavný, je pořád jako kdyby byl něco méně než tragéd. Tragédovi se říká mistře a lidé se k němu chovají s úctou. Když to o komikovi se řekne, no, on je to takový srandista. Já myslím, buďme šťastní, že ty takzvané srandisty máme. A možná, že to, že Češi vždycky všecko přežili, je trošku i jejich zásluha. Těm, co umějí se smát, těm je hej. I když nemají dům, zlatej důl ani vůz, smích pravej čas změní mínus i plus. Těm, co uměj se smát, těm je hej. Těm, co uměj se smát, těm se dej. Maj a budou vždy mít zdravej grunt, mladou krev.
Já sám bych směnil i trůn za úsměv těm, co umějí se smát, těm je hej. Přichází recitátor, který kouří 80 cigaret značky Klea denně. Blum, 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 blum. Petr Bezruč, Ostrava. Sto roků v šachtě žil, mlčel jsem. Sto roků kopal jsem. Petr Bezruč, Ostrava. Sto roků všichni žil. Petr Bezruč, Ostrava. Roku tak žil, mlžil, mlžil, já jsem jsem sto roku koko, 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 upal jsem. Uli! Petr Bezruč, Otrava. Strava. Sto roku šatě vymlčel jsem. Sto roku kopal jsem. Uli! Sto let ramení, zvali mi. Chléb s uhlím beru si do z roboty jdu na botu, přijdu na jistrmý, přijdu na jistrmý. Kurva mě to dneska rozdrhá. To bylo, Mirko, krásný, ale tentokrát tam jsem já tančil hambaty jako... No tam to bylo hezčí u mě, tam si k tomu tančil samozřejmě, a proč mi říkáš Mirko? Ježišmarja, promiň, to je lapsus lingua, jako tisková chyba. No, to není tisková chyba, ne. Víš. Pravda, často v novinách píšou mé jméno zkomoleno, teda Šimek píší správně, akorát někdy tvrdý i, ale český jméno píšou špatně, píší mě Miroslav a já se jmenuji Miloslav. Tak možná jsem si to udělal sám, protože mě se říká Slávku. To není poznat, jestli je od Miroslava nebo Miloslava. Kdyby se mi od malička říkalo Milouši, tak to bylo jasnější. Že? Ale já pro názornost mohu objasnit, co je tisková chyba, protože já ohromně rád pročítám inzeráty a jednou se mi dostali do rukou dokonce noviny asi z roku 37. To bylo ve Strakonicích, kam často rád zajíždím. A tam jsem objevil veliký inzerát přes půl stránky. Hodně ta firma za to musela zaplatit. Místní prádelna tam inzerovala. A tam si nádherně zahrála svoje tisková chyba. To znělo, otvírá se nová parní prdelna.
No, já jsem to se tam nečet. Já to tam nepsal, já to čet, já to můžu přines ukázat. Tady dělají pohoršený a pak budou vyzvírat, to znám. Ne, pánové, jestli se vám to nezdálo košer, já to... Ne, co jsem to chtěl, jo, ten loňský podzim, ten byl šíleně suchý. Jestli si pamatujete, celý 3 měsíce vůbec nesprchlo. Jo, až tak kolem 27. listopadu začalo sněžit a byla strašná kalamita. Ne, Angelo, opravdu si výborná rosnička, děkuji ti. A jestli se vám to nezdálo, já si to můžu zamluvit sám. No, radši jo. Skutečně dodnes, jak mám chvilku času, tak přemýšlím, kudy asi v té prádelně hnali tu páru. Ne, to jsem nezamluvil, ne, to jsem nezamluvil nejlíp, ne. Já se omlouvám, opravdu to. Já by tebou bych to téma vyměnil, jo. No ne, ty, jak chceš, ale vohodně přijdem, tam měli ještě mandl. Ne. Já bych radši dal nový téma, o prádelnách už bych nemluvil, jo, jedem dál. Dobře teda, tak já mám taky rád, abych to nějak tak zamluvil, já mám rád veřejný dopravní prostředky. Třeba nedávno jsem jel městským autobusem a za mnou nastoupil takový starší pán, skoro bych řekl dědeček, a vhodil do kasičky korunu. Průvodčí, řidič v jedné osobě, mu povídá, to stojí 2 koruny. Říká, no já tu druhou nemám. No nevadí, tak si vystoupíte, půjdete pěšky. No to si nevystoupím, protože já tam mám korunu. Říkám vám, že to stojí 2 koruny, tak si jděte pěšky. No tak mi ji vraťte. No to vám nemůžu vrátit, protože to se otvírá až na konečný. No tam já právě jedu, takže bych jel s váma nějak od vás vzal, tam si dojdete pěšky. Jděte pryč. No ne, já se odsaď nehnu, dokud mi nevrátíte korunu. Tak řidič sahnul do svý peněženky, vyndal korunu vlastní, dal ji dědečkovi a povídá, tak tady máte a vypadněte. Dědeček ji vzal, hodil ji do pokladny a povídá, ne, teď jsou tam 2, teď pojedu dál. Tak tohle jak si se mě moc líbí, no, že jo, pánové? Hezky no, vidíte, to bylo. Tak teď je to zamluvený a nikdo si na prdelnu ani nevzpomíná. V Praze je takový ústav, jmenuje se Zahraniční ústav československý, a ten měl jubilejní rok 60 let, se stará a navazuje kontakty s našimi rodáky po celém světě. A my jsme nejdřív prostě byli vysláni na různá místa, tedy na světě, můžu říct, protože Matuška Chladil a tak dále byli až v Americe, a my jsme se dostali s Jiřinou Bohdalovou mezi Čechy do Vídně, protože tam se rekrutují vídeňští Češi, jsou nejvíc z Jižní Moravy, tak tam poslali mě. Oni jsou taky v Americe z Jižní Moravy Češi, no ale tak co? Tam je Chladil, no. Teď jsme byli, bylo to ohromný prostě. Bylo to pod záštitou velvyslance Kadnára, jeho paní Natálie, ohromně se k nám chovali. Všecko bylo bezvadný. My jsme odúčinkovali a měli jsme jeden den volna. A ty děvčata, které se mnou byly, tak hned prostě... Kde jsi, jaký hrad, nebo tohle, Schönbrunn a tak dále. To mě nic neříká, tohle hrady, a to je mrtvý už pro mě. Já mám rád slovesný umění. A tak jsem tak šel a koukal jsem po různých biografiích na Jupam. A to je ono. Našel jsem, co jsem hledal. Tam bylo napsáno takový prostě, už ten nápis, Schöne Katze, Puci, Muci. Prostě takový, no po tím obrázky. No ještě daleko zajímavější na těch vorách, to vám konečně nebudu povídat. Tak jsem si řekl, ale je to hodno tohleto socialistického člověka? Socialistického umělce? Nějaký rakouský čuňačinky? Tak jsem už se odebíral zpátky do hotelu, zase jsem si říkal, no jo, ale já vlastně nevím, čím mám opovrhovat. Musím to napřed vidět, aby věděl, s čím nesouhlasím. A to, jak jsem váhal, si mě stalo osudným, pak jsem si pánoval, to už mám co dělat. A v líce mně se zdálo, že to je nějaký strašně laciný. Já jsem se zpět o biograf a tam hráli Hrady a zámky na Loáře. Takže jsem se neskazil, ale poučil. To byla to otrava. Náš dům s smíchem, jsme rodina plásnivá. Nuda u nás nebývá. Náš dům zní smíchem, jsme rodina bláznivá. Náš dům zní smíchem a nuda u nás nebývá.
totiž vím, že s vůněma se musí citlivě. No jo. Já to vím. Znáte tu historku o milenci paní Koty? Já neznám ani tu paní. Ale no, to byla manželka pana Kotyho, slavného francouzského vynálezce parfému. Ano, ano, ano. Jo. A ona, ta paní, měla milence. No, měl, a teď jsem vám to teď povídala. No, tak to vím od vás, no, to vím od vás. A oni zrovna, ty dva, byli spolu. Budoáru asi, ne? No, asi budoáru, asi měli budoáru. No jistě, no. A najednou paní Koty vyhlídne z okna a vidí auto. Venku teda, že jo? Ne, oni ho měli vevnitř. No ne, když koukla no. Z okna, tak muselo být venku, to je logické. A vidí, že se vrací manžel zvenku. Jo, jistě. No. Nemůže se vracet zevnitř. No to je určitě. Paní Koty zvolá. Parble, patrně, že? Parble, to oni volají francouzsky. Parble, kam teď honem s milencem, no, že? No. A horečně přemýšlí a už to má. Zamkne ctitele do komůrky, ve který pan Koty, tedy dokud ho to ještě bavilo, míchal ty různý voňavý esence a vymýšlel nový parfémy. Pan Koty přijde, převlékne se, vyřídí dva telefony a zase za půl hodiny odjíždí. Tak madam radostně běží odemknout komůrku a jen otevře dveře, milenec jí zhroutí do náručí, synalí a skoro v mdlobách. Mondie, vyděsí se paní Koty, co je vám drahý? Počkejte, přinesu koňak, nebo raději whisky? A milenec zachroptí, pade tu, ma chérie, takhle kdybyste sehnala kousíček hovna. Takový brázdě potká Cvrček Prcka a Prcek povídá, co děláš, Cvrčko, on pá cvrkám. A co děláš ty, Prcku, on pá, už mi to nějak, člověče, nejde.